Dobré ráno, 18.12. dneska a chvilku po 6. hodině já už jsem někde za Dobřanama směr Bohyslava Stráž a tam odsaď se chystám na Ostrý a nahoře uvidím, jestli budu pokračovat potom po hraničních kamenech a směrem po hřebení a pak bych to střihnul doleva zpátky do Železné Rudy a tam odsaď zpátky. A nebo budu zpátky stejnou, nebo malinko jinou cestou. Jsem zvědavý, jaká tam bude zima, tady v Plzni je teď minus 11 a tam by mělo být ale něco podobného. Takže uvidím. Tak už jsem v Hojsovce a můžem vyrazit tímto směrem a pak někam tam. Nikdo tady ještě není, což je super. Počasí je úplně perfektní. Hlavně na ruce, když držím ten telefon. Ale je to paráda. Jinak trvalo to sem 2 hodiny od zastávky vlakový 7 km. A teďka budu pokračovat stále tím směrem. Až na ten vrchol a pak to tam spíšu někam do levadu. Jsem na malém Kokrhéči. Tále před náma je velký Kokrhéč, ten jdu za chvíli. A je to úplně nádherný. Cesta z Ostrýho po hraničních kamenech, po hranici, je fakt krásná. Hlavně teď v zimě, jde se úplně výborně. A teďka to je necelý 3 hodinky, bez pár minut 3 hodiny, co jdu. 10 kilometrů mám za sebou a potkal jsem asi 2 lidi za celou tu dobu. Počasí fakt úplně nádhera, prostě vymeteno. Líp to nemohlo být ani. Fakt super. Wow. Přele doporučuju. Ale je zatím málo sněhu, nevím, jak by se tady šlo, když by bylo sněhu víc. By bylo možná obtížnější. Ráda. metrů nad mořem. Odbočka z hranic doleva, abych došel k Čertovu jezeru. Se úplně nepodařilo tak, jak by měla. A už třeba hodinu jdu úplně tady volným terénem. Ale za chvíli už budu na cestě.
Každopádně těžká orientace, když je všude bílo. Ze závěří jsem venku na normální cestě a konečně jsem tady u toho nádherného jezera. Čertova. Super, teď už jenom se běhnu dolů na špičák na nádraží a zdar.